Nicméně Jarka nám píše, že v tuto chvíli nejvíc pálí téma výběr školy pro syna. A řeší, jakou školu vybrat. Já tady, tak já to možná, možná z části přečtu, ne? Můžu asi, ne? Co? Hmm. Jo? Možnosti, co máme v okolí, jsou jedna ze dvou soukromých jazykových škol, kam se možná přes vysoký počet uchazečů ani nedostaneme, nebo B, klasická základní škola, kde se bohužel za posledních 30 let moc nezměnilo. Buď budu dávat poměrně vysokou částku každý měsíc na synovo školné, nebo velkou část odpoledne budu věnovat příští školních letech jemu a poté i druhému synovi a dost pravděpodobně zešedivým. I kdybychom to řešili formou odpoledních aktivit, obě děti budou rozvážet a moc času na mou práci tedy nezbyde. Výhodou placené školy, tak jak ji dnes vidím, já jsou nejen jazyky, ale také výrazně menší počet žáků na učitele. E za začátku jsem si klepala na čelo, když jsem se dozvěděla částku za školné, postupně jsem ale zjistila, že je to asi všude podobně. podobné. Nicméně taky to omezí můj investorský rozvoj. Z podcastu vím, že Michalův syn se chystá na nějakou školu, Jirka už má děti na jiné škole, a jinak nevím, jak moc jiná je a jak jsou jiné Jirkově děti, ale třeba se o tom <laughs> ne, to tam nepsala, to už si domýšlím. A, ale Jarka se nás ptala, jaký máme prostě názor na studia, protože Jirka má děti na soukromé škole a, a alternativní škole vůči běžné státní škole. Já taky hledám soukromou školu, určitě nechci dát syna na státní školu, tak se nás ptala na názor. A třeba se rozpovídáme. Tak Jirko, já vím, že máš zakázaný mluvit o svých dětech, tak. Můžeš mluvit i nějak třeba o cizích dětech a dát tam... Můžu mluvit někoho... o tvejch třeba. <laughs> a já o tvejch. <laughs> <laughs> no ne, tak já si myslím, že zrovna u těch dětí je strašně těžký se dívat na ten výdaj, na jakýkoliv výdaj s nima spojený, jako na jako na takový ten klasický jako utracený peníz. Jo, prostě. myslím si, že zrovna to vzdělání, stejně jako, jako, třeba zážitky, dovolený prostě cestování nebo něco, co s těma dětma jako prožijete, je něco, co se vám jako mnohonásobně v tom budoucnu vrátí. Pokud se nedíváte na tu situaci a pravděpodobně se na ní nedíváte, způsobem, že byste řekli, já mám dítě jako dotlačit do 18 let ze způsobu, aby neumřelo hlady, aby absolvovalo, základ, nebo aby absolvovalo nějaký povinný vzdělání, pak se s ním rozloučím a budu rád, když se zastaví na Vánoce, prostě na mě jako podívat a zase rychle odjede, ale je ta vaš, ten váš pohled na tu rodinu takový, že byste rádi, aby ty děti s váma nějakým způsobem zůstaly v nějaký interakci, záleží vám na tom, co z, nich, co z nich bude, chcete se těšit z toho, že se jim daří, a, asi se na to dneska nedíváme, takže do nich investujeme pro to, aby nám to jednou vrátili tím, že se o nás budou starat v důchodu, ale, ale, myslím si, že nám to přesně můžou jako vrátit tím, když uvidíme, že jsou šťastní a spokojení, tak pak ten výdaj na třeba vzdělání těch dětí je pro mě osobně Investicí do mýho vlastního štěstí v budoucnu. I když se budu dívat jako sobecky. Jo? Budu se dívat nejenom na to, že je to investice o to, aby se ty děti měly dobře. Ale já se nebudu mít dobře, když se moje děti nebudou mít dobře. A zároveň si uvědomte, že když svoje děti nepřipravíte na život dobře, tak to i pro vás nese finanční rizika. Protože dítě, který nepřipravíte dobře, tak vám dost pravděpodobně zůstane na krku, že jo? Bude prostě okupovat dětský pokojík ve vašem domě nebo bytě do svých 70 let a to taky není jako přání někoho z rodičů, jo? prostě poskytovat ten mama hotel do nekonečna, jo? nebo se samozřejmě dívat na to, že to dítě kvůli nějaký svojí negramotnosti prostě se dostane do dluhů a, a vy budete teda zvažovat, jestli mu ty dluhy máte zaplatit jo? a mu je zaplatíte a ono se dostane do dalších znova prostě a, a je to začarovaný kruh, takže myslím si, že to, jako za, to vzdělání dětí je uh, dobrou investicí pro každého z nás do naší budoucnosti. A že je součástí toho, že jsme si ty děti pořídili. Tím nechci říct, že dítě každého z nás musí chodit na soukromou školu a že musíme platit uh, každý z nás 15 000 korun za školní. a pokud to tak neděláme, tak jsme hamižní. Já to třeba takhle nedělám. No, moje děti, která chodí na soukromou školu a ta soukromá škola nestojí takovýhle peníze. Uh, zároveň musím říct, že jsem tím, jak děláme, spolupracujeme třeba se základníma školama a děláme nějaké vzdělávání pro osmáky, deváťáky. Uh, či, prosím vás, teď nechci říct, aby nám volalo mnoho základních škol, že by chtěli taky. My máme kapacitu tak jako naplněnou, ale... Asociace finančních poradců <laughs> má spoustu kolegů, který který rádi ještě třeba ty kapacity mají a taky se rádi zapojují, takže určitě případně a přes asociaci se dají hledat další kolegové na, na, na přednášky. Ale jak chtěl jsem říct, že jsem při těch přednáškách viděl velké množství klasických státních základních škol s úžasným jako přístupem a se zdravejma, jako rozumně uvažujícíma dětma, s který byli jako ochotní kriticky jako u, uvažovat, přemýšlet, stavět se k těm věcem, kterými jsme tam třeba se jim snažili ukazovat a nabízet zároveň jsem ale taky prostě viděl základní školy, kde prostě to bylo fakt jako tragická nějaká jako masovka prostě s jako nelidským přístupem prostě ze strany některých těch učitelů, ale to prostě bohužel jako patří, uh, patří k životu. Ale to sami najdete i na soukromých školách. Jo. Takže myslím si, že uh, to rozhodování principiálně není jako soukromá a státní škola, nebo aspoň jako já si to myslím. Myslím si, že to je hodně o tom uh, se podívat na to, jaká je ta škola jako skutečně a přemýšlet o tom, co od těch dětí chcete, na co chcete, aby je připravovalo. My, my třeba jsme přemýšleli nad tím, že není pro nás tak zásadní ta, ten akademický rozsah znalostí, který si to dítě ze školy odnese, ale je pro nás spíš zásadní ten ta forma, jakou si to dítě ty informace z té školy bude odnášet, jaký styl přemýšlení u něj bude ta škola rozvíjet a Řekněme, že jsme uvažovali i trošku s takovým jako normálním jako jak to říct, jako přírodním přístupu, nebo jak to vám říct, ve smyslu to, že pro mě není jako zásadní, aby mělo moje dítě prostě ve škole tablet a učilo se nějaký jako větší rozsah práce s počítačem a tak dál, protože pokud jste někdy svým dítěti půjčili do ruky tablet nebo mobil, tak jste zjistili, že to ovládání je pro ně mnohem intuitivnější než pro nás a oni Rozhodně jako nezakrnějí tím, že nebudou ve škole jako využívat nejmodernější techniku, ale je pro mě spíš jako důležitější, aby získali nějaký základní sociální dovednosti, aby získali nějaký vztah k tomu učení, aby získali i nějaký vztah k přírodě, ke společnosti atd. a tak to, dál. A to bylo to, co třeba já jsem na škole upřednostňoval. A i podle toho jsem školu vybíral. Jo? Takže naše děti chodí teda na Valdorskou základní školu. A ty, ty důvody, proč jsem popsal. A tam třeba zase musím říct, že ten kolektiv malý není jako výhodou, že naopak tyhle třídní kolektivy, oni preferují, aby byly v řádu třeba těch 25 dětí, protože. 25 je kolektiv jo, a to dítě se učí žít a fungovat v tom kolektivu. Jo. Když to když je dáte do malého kolektivu, tak zase třeba možná víc jako akce, akcentujete třeba nějakou tu čistě individualitu jako takovou, ale pro nás třeba byla ta, ta společenskost a schopnost tomu kolektivu jako vít, najít si tam svoje místo a tak dá důležitá a tam zase ten větší počet dětí si myslím, že nebo nejenom jako myslím, ale technicky hraje hraje uh, roli, protože teprve v určitém počtu dětí vznikají ty sociální uh, vazby, interakce a i ten dobrý učitel má šanci s tou třídou jako kolektivem uh, pracovat. Takže takhle třeba jsme se na to dívali my a um, jako musím říct, že ani v tomhle typu škol, to školní není nijak, jako, nebo aspoň tak, jak my to známe, není nijak, jako ne, ne, Není nějak jako přehnaný, je dělaný tak, aby právě, a to teda musím říct, že bylo jednou z mých motivací, aby se to dítě nesetkalo pouze s nějakým jako vybraným, řekněme, jako elitním kolektivem dětí, protože pokud samozřejmě můžete posílat svoje dítě na školu kde to školní platíte třeba 20 tisíc měsíčně, no tak prostě tam bude chodit skupina dětí, jejich rodiče si můžou dovolit platit tohle školní a buďme upřímní, že to není jako úplně jako standard, jo, pokud máte třeba dvě děti, tak uh, do, za to školní měsíčně prostě vydat tuhle sumu. Uh, a pro mě třeba bylo zajímavé, aby se to dítě setkávalo se standardním jako kolektivem s normálníma lidma, prostě, kteří žijou normální, normální životy. A to zase pro boha nic proti tomu, že uh, někdo uh, posílá děti na... paterně, seš na tenkým ledu. školu tohohle formátu. Ne, ale tak já jsem jako popsal to, že ten náš pohled je jakoby víc jako sociální, víc jako přírodní a popravdě řečeno samozřejmě uh, vlastně ne, nebylo pro mě a není do, pro mě do dneška zásadní, jestli moje dítě vystuduje vysokou školu nebo nevystuduje. Pro mě je nejdůležitější to, jestli to dítě bude ve svém životě se schopný uplatnit a dělat věci, které ho budou bavit. A jestli to bude Umělecký kovář, jestli to bude instalatér, jestli to bude zedník, anebo to bude doktor právník, marketák nebo ajťák a bude mít tři vysoké školy nebo skončí s maturitou. Mě, já, já budu rád, když to bude vysoká škola. Udělám všechno pro to, aby to tak bylo, ale nebude mě trápit, když mi to dítě řekne po, po střední škole, že to nepotřebuje. Že?